Prší a prší. Kam tak vyrazit? Proti dešti ti lektvar namíchám. Kdo to mluví? Já, magistr Edward Kelly. Opět sedím za katrem na Hněvíně a vypadá to, že se zdržím. A co tam děláš? Alchymistické pokusy dětem ukazuji. Vlastní mince je učím raziti, a to od úterý do neděle. V pondělí mě nezastihnete. To plánuji útěk. Tak zlom vás a nezlom si nohu. Dílna Edwarda Kellyho od úterý do neděle za bezvadné rodinné vstupné 40 korun. Od 11 do 5 odpolední. Na hradě Hněvín, v Mostě.